Alison, pracovala jsem na tom přes noc. Myslím, že to je lepší přístup k ženskému spodnímu prádlu, než ten, co jsme použili pro mužské. Co myslíš? Dobré. Alison, myslíš to vážně? Jo, ukážeme to Lucy. Myslím, že si odvedla dobrou práci. Odvedli. Mluvila jsem včera s Billym. Nevadí mi, když spolu budete chodit, ale nemluvme o tom, ano? Neměla jsem tušení, že moje chození s ním tě naštve. No tak Amando, dala jsem ti spoustu signálů. Nejsem na signály, Alison. Jsem upřímná. A totéž očekávám teď od lidí, se kterými pracuji. Chceš upřímnost? Pracuju pro tebe. Jsem tady nová a nechci si to pokazit kladením požadavků. To by snad každý mohl pochopit. Kdybych byla tebou, Alison, prozkoumala bych své city k Billymu. Zdá se mi, že je pro tebe víc než spolubydlící.